Ady, dobrá zpráva na začátek baráže, střelecký prach nezvrhnul. Tak co na to říkáš, jsi za to rád? Přece jenom ta pauza byla hrozně dlouhá. Jo, tak já si myslím, že samozřejmě, že jsem za to rád, ale jsme rádi hlavně za to, že jsme udělali ten první krok, který si myslím, že je hodně důležitý v tom playoff, a jsme rádi za to, že se dneska povedlo vyhrát nakonec a bereme první bod. A na to se tě zeptám, protože na začátku to vypadalo, že ze hry budeme mít jednoznačně víc, ale pak tam i hlavě spadly góly. Nechci to podceňovat, ale řeknu skoro ze všeho. Co to najednou udělá psychikou toho týmu, když jste od začátku viděli, že hokejově na to máte, ale pak najednou to prostě nešlo vaším směrem? Tak my jsme si to říkali, my víme, že je hlava výborně brání, a dneska to i ukázali, že prostě jsou kompaktní a čekají tady na ty naše chyby právě a výborně dneska potrestali. Takže jsme rádi za to, že jsme to nakonec ubojovali a musíme se toho vyvarovat do příští zápasu. Možná je trošku připomínka té loňské baráže, byť ty týmy se samozřejmě proměnily a jména nejsou úplně stejný, tak ten herní styl možná zůstává tak nějak, že Jihlava dokáže využívat z minima maximum, hraje kompaktně vzadu. Vidíš to stejně, že je to vlastně hodně podobný tomu loňskému finále šance ligy? Jo, tak já si myslím, že mají kvalitní tým na to, překvapilo nás je to, že byli v půlce sezóny vlastně někde v polovině tabulky šance ligy a teď hrajou sama baráž, takže je vidět prostě, že ten systém mají a splňují ho, což jim přináší to ovoce a dneska nás pěkně potrápili, myslím si, že nás budou trápit i dál. Hodně se mluvilo před sérií o tom, kdo bude unavený, kdo bude nerozehraný, tak teď už máte za sebou první zápas a možná můžete zhodnotit, jestli teda ta výhoda, nevýhoda na čí byla straně, co je vlastně horší v tu chvíli. Tak z mýho pohledu, já si myslím, že jsme celý zápas brusili a bylo to ve vysokém tempu, že jsme do nich docela bušili a oni se výborně bránili a samozřejmě je vidět, že mají v nohách celý playoff, který není jednoduchý samozřejmě a hráli to trošku víc do obrany, takže si myslím, že my takhle, když budeme hrát dál, takže budeme přebruslovat. Velkým tématem je golman Maxim Žukov, ten vynuloval Vsetín v posledním zápase, v loni vás trápil taky. Je dobrý na začátek série dát takovému brankaři, se kterým máte nějakou takovou špatnou zkušenost, 5 gólů? Jo, tak víme, že je výborný, dokázal to i vlastně v tom loňském playoff, kdy jsme se na něm trápili a předvedl to i dneska, že tam měl super zákroky, kdy jsme mohli odskočit třeba na 2-0, na 3-0 a on ten tým podržel, takže my musíme vědět o tom, že tam je a musíme ukázat, že chceme dávat góly a jít do té brány, aby to měl těžší. Pro tebe osobně první gol, typická akce, takových už si dal letos hodně, taky vidět, že ta spolupráce klape pořád, že jste s Plekem asi trénovali během té pauzy. Jo, tak trénujeme to pořád a Pleky to prostě vidí, takže oni jakmile jsou hned rozhození, tak Pleky to tam hned spé a mně stačí to jenom trefit, protože ten golman má hrozně těžký se přesunout. Možná nás má trošku Žukov načtený, takže tam je už trošku dřív, už se to stalo pak i ve třetí třetině, že už tam byl a my musíme nějak to změnit a přijít s něčím novým. Co ale přečíst nemůže, tak je ta teč, kterou ty si dával v té třetí třetině, tak na to jsem se tě chtěl zeptat, protože Jihlava z toho v podstatě dala 2 góly, my jsme kolikrát hráli až do kuchyně. Je tohle to cesta, nesnažit se hrát na krásu, speciálně v baráži a prostě střílet, tečovat? Tak počítaj se všechny góly, i tady ty tečovaný a určitě nechceme hrát na krásu, ale na výhru, takže samozřejmě musíme chodit do té brány a přesně tady ty góly musíme dávat. Nejhlava tě chválil za to, že umíš parádně trefovat ty Plekyho přihrávky, že to není jednoduchý. V čem je to těžký třeba? Jak se to naučit, dobře tě chválí, tak v čem to je? Tak on ty nahrávky mají docela razanci, ono to není lehká nahrávka, on to vždycky, my si děláme srandu s někým, že to po nás střílí ty nahrávky, takže je těžký to trefit, ale jakmile se člověk naučí a přijde na to, jak to trefovat, tak se to dá trefit, jenom prostě nesmí se do toho dávat větší rána, než on dává na tu nahrávku. To větší radost potom, když to klapne? Jo, tak tady ty góly jsou za mě jako jedny z největších gólů, když ten Pleky to najde tak, jak šešel nahrávkou. Pro mě už je jenom úkol to trefit a jsme rádi za to, že tady ty góly padají. Myslím, že to hodně na vás na první lani? To bych neřekl, já si myslím, že prostě hokej se hraje na 4 liney a když někdo z toho vypadne, tak ten tým nemůže být úspěšný, takže prostě se snažíme být všichni jako jeden tým a jít za tím týmovým úspěchem a ne za úspěchem liney. Jak vás sehnali a motivovali fanoušci, atmosféra byla skvělá. Tak fanoušci dneska konečně přišel plný dům, myslím si, že letos to bylo poprvé, jestli se nepletu, takže parání a byli slyšet celý zápas samozřejmě a těšíme se, nebo doufám, že po sérii to budeme moc pořádně s nimi oslavit.